Ve světě plným epidemií a nedostatečné hygieny se zrodila nová nemoc zraceto. To, co bylo za debila. I přes velké snahy lékařů populace nenašla žádný lék a proto se epidemie rychle šířila. Jedete domů. A tak v čase nejvyšší nutnosti se zrodila nová superhrdinka. Zachráním celý lidstvo. Jdu tě zachránit. Děkuji ti, zachránila. Zdravím, dámy. Podívejte se na ruce svého muže a pak na mě. Znovu na něj a znovu na mě. Ale bohužel, on není já. Ale když začne používat dezinfekční gel, tak může být jako já. A proto používejte Dettol. Dettol! Řekni, proč jsi ho vzal, můj syn je sexy chlap, tak co já dělat mám? Dettol! A tak Toyto Woman zvítězila nad zracetelem. Ale to ještě nebyl úplný konec, protože zdroj epidemie se skrýval někde jinde. A už je tu. A kdo? Je to Vecemen.